Zdravím dalšího videka, jsem a jsem Rory a dneska je to speciál za Sobertou. Ale iba něco chcem oznámit, budu 3 speciály za Sobertou, jo, 3. A jako první speciál si dávám to, že ukážem moje pokémonky, mou jakoby sbírku, že rovnou můžeme jít na to. Takže tu mám prázdnou krabičku, to je náhradná, to můžeme dát tu. Tu mám toto. No a poviem si vůbec, toto je prázdná kavička, do kterých si budem dávat iba klasické, takže to můžeme zapít tu. No, v tejto, no ne, to až nekonec, najprv půjdeme klasické karty, takže v týchto dvoch mám iba klasické karty, prostě lacné a na trading, takže to ukážem. No, uvedete, tu mám klasické nějaké karty, vidíte, že ty vypadly energy a tu mám další tu kopku, keď to chcete vidět, jakoby ve velkých kopkách, tak kludně ukážem ve velkých kopkách. Květe, kolko je ve velké kopce z klasických. Pojdal jsem, že jakoby mám dost, no. Takže dal bych jich tu sakryš. Takže to můžeme schovat. Dáme to mezi tuto. Takže můžeme jít na tuto. Takže v červené mám nové verzie kart. Vidíte ty nové hvězdičkové, koukajte. Jo, chápete tyto nové. Jo, mám tu dvě karty, které stojí 109 euro, co jsou tady tyto dvě za 109 euro. A potom tu mám ostatné takéto. Jo, to je taká má collection. Můžeme dát zpátky. Jo, nech to mám takto vytvědět. A to posledné, na takový special, tak tu máme vzácné karty. Ale buďte ready, kujete, počkejte ještě jednu. Mám, kujete, kolik mám vzácných karet. Kujete, takže můžem to postupně jít ukázat. Že mám tu moju, která má najvíc zápeček u Shifu VMAX. OK, to je docela dobré. Takže, takže jako další Dragonite V, který stojí 15 euro. Takže Rakvajza VMAX, která stojí 129 euro, takže to můžeme dát tu. Takže, počkejte, jak se to má? Lycanroc VMAX stojí 12 euro, ne, 30 euro, ok, tak 30. Další Dragonite V, to víme už, to jsem už vypravil ty ceny. Takže Sandaconda VMAX, nějaké 3 eura, to není nic. Rakvajza V Basic, to stojí 1 euro, takže to jich tu mám takto víc, jo. To je zase Dragonite V, karta za 15 euro, tam je tu. Takže Rakvajza V Basic, iba z jinou texturu, to můžeme dát tam. Takže Neuvern V Basic, 2 eura stojí, takže tu mám do dalšího. Dragonite 2, že jo, 15 euro. Mám další tý Rakvajza, jo, za 1 euro. Rovno další. Neuvern V za tý 2 euro. Další Rakvajza V Basic, takže furt 1 euro. Takže Urshifu V Basic, jiná textura, tato karta stojí 10 euro. Takže Duraludon V Basic, nevím, 5 euro, jo, 5 euro. Rakvajza VMAX 129 euro, tu mám YouTube istu za 129 euro a další za 129 euro a další za 129 euro. Takže Dragonite V 15 euro, Dragonite V 15 euro, Dragonite V 15 euro, Rakvajza V Basic, že jo, to už jsem vypraval tu cenu 1 euro. Teda počkejte, já to nevím, Trivenant V Basic, to mi dal kamarád, jo, už je trošku taká pokučená, ale nevím, či to je vidět, euro 29, takže len toto jsem vyměnil ze spolužačku, víte, volá se to Umbreon VMAX, Umbreon VMAX, no ze spolužákem, a nevím, typujem takovou tu cenu, 6 euro dajme tomu, ok, dáme tam, Calyrex V Basic, 33 euro, Rakvajza V Basic, že už víme cenu, je to euro, takže Neuvern V 2 eura, to je to jisté. Articuno V Basic 33 euro tež, takže Neuvern V 2 eura, Dragonite V, jak se to volá, Dragonite V stojí tých 15 euro, Leafon V Basic, to namísto 109 euro, lebo toto je Basic, tak to je, nevím, jo, 53 euro,
Flaple VMAX Rainbow, Flaple VMAX stojí, to jsem googlil, myslím, jo, 3 eura. A další rakvaj za VMAX za 129 euro. Takže bude nejmě, abyste, počkejte, tu mám prázdnu, tak to nic. Bude. Jak byste ohodnotili tady tuto takovou collection, chápete, mám. Bude ještě tu, keby, že mám nějaké jedno. Počkejte, o, já jsem KB Lame, já to vím. Tak nejsem. Počkej, alebo jsem. Tada! A nerobím stranu. Tak hodnoťte moju collection v komentoch od 0 do 10, keď určite čekám nejaké dobré komenty. A ne, nepíšte mi, že chcete karty, fakt nerozdávam karty. Iba tradujem buď za peníze za nejaké karty, jo, aj tyto vzácne trady, no, takže... Keď chcete, vám to zatradím, ja ich mám strašne moc z týchto kart. Mám asi tak 300 kart alebo 400, takže keď chcete, v kľude zatradím karty, takže keď sa dnešné videjko ľúbilo, nezapomeňte sa nechať like, odber sa vám na Instagrame a na TikToku a na Facebooku. No a zatím čus a očakávajte ďalší pár speciál za 100 subs. Zatím, bye!